Takže ahoj lidi, já vás vítám u unboxingu hry Peter Jackson's King Kong, The Official Game of the Movie. Hra vyšla, jak už název napovídá, na motivy stejnojmenného filmu, respektive filmu King Kong od Petra Jacksona, který byl někdy v roce 2005 nebo tak nějak. Vyšla v edici Game for You. Hry v téhle edici stojí, myslím, že 200 nebo 100 ve slevě. A jak vidíte, je to česká verze s titulkama, český titulky, hraje od 12 let a celosvětový vydavatel je Ubisoft. Hra už je na DVDčku, pokud se kouknu na druhou stranu, tak tady vidíme, nevím, jestli jsou to zrovna screenshoty teda, no, asi jsou to in-game záběry, když spíš filmečky než přímo, nebo nějaký cutscény než přímo záběry z hraní. Tady vidíte, hrajte za člověka, hrajte za Konga, vlastně můžete tam hrát, respektive hrajete tam chvíli takhle za jednoho z těch průzkumníků, myslím, že to byly, a chvíli tam můžete hrát za toho King Konga taky, což je dost zajímavý, řekl bych. Já jsem tu hru nehrál, protože není rozbalená, teda hrál jsem demo verzi, ale to jsem si jako moc dlouho nezahrál. Dalším atributem kromě 12 plus je ještě násilí, jak můžete vidět, a u nás hru vydává Senega, tady je to vidět, takže Senega je český vydavatel. Gameforu je vlastně edice, myslím, že ty hry teda stojí možná 150 v základní ceně, to nevím, každopádně sehnal jsem to hodně levně, jinak bych to asi nekupoval. Konfigurace nějak velký to není, můžu v případě zájmu přepsat do pod video, ale myslím, že teďka je to hodně dobře vidět, když si to pauznete. No a tady ještě nějaký ještě podporovaný videokarty v době vydání hry. Poznámka. Tato hra obsahuje technologie, která má zabránit nelegálnímu kopírování, avšak nemusí korektně fungovat s některými CD, DVD a virtuálními mechanikami. Dobrý, myslím, že v pohodě vyroben v Evropě. Takže teďka to otevřu. Tady to by se dalo lehce i rukou, ale přece jenom nechci to tady mít nějak na díl. Tak a teďka si to teda budu muset opatrně otevřít, jestli tam není kód. A vidím tam kód. No jo, zase. Takže CD klíč vytetovaný přímo tady na disku. Jinak ten disk teda vypadá moc pěkně, ten potisk, musím říct. A jak vidíte, je to CD 1. Přitom to je hodně zajímavý teda. Tady je napsáno PC DVD. Ovnitř vidím CD 1 a CD 2, který můžu ukázat celý, protože už tam naštěstí nic není vytetovaný. Tak teda nevím, co tím myslel, jakože DVD, CD. Jestli to bylo v době přechodu na DVDčka a ještě tam kydly CDčka. Asi je to nějaká chyba. Každopádně vidíte tady CZPL, takže vlastně je to zřejmě i, tady tam zřejmě i polská verze, pokud byste měli zájem, ale to asi takhle. Takhle si to můžu zakrejt. A vidíte manuál, taky moc pěkný potisk. A vnitř obsah 15 stránek, přičemž všechny jsou česky, to znamená opravdu těch stránek je 15, není to půl na půl. Manuál je černobílej, ale je to prostě pěkně udělaný, jsou tu obrázky různý. A je to i dostatečně dlouhý, není to nějak krátký, to bych taky neřekl. Takže super, tady místo na poznámky jsem moc nepochopil nikdy. Tady ještě nějaká reklama, no někdy z roku 2005 myslím, že to je teda, jak jsem říkal, a já teda myslím, že to balení je moc pěkný, rozhodně už jenom na to, že je to edice Gameforu, kde ty hry opravdu maximálně ty 200, ale řekl bych, že 150, 100 určitě bývaly takhle slevy na ně různě, já jsem to teda koupil za nějakých 25 korun nebo tak nějak, takže úplně super balení bych řekl. To je teda všechno, takže já děkuju za pozornost a naschledanou.